Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře. A ty? Skvěle. Co budeš dělat? No, přece pokračovat v rehabilitaci. Mm-hmm. Hm? Budu chodit. Ano. Hm? Ano. Uzdravím se. Cítím to. Cože? Věř mi, já to cítím. Ah, to je fajn. Pohání mě něco moc silného. Co? Ale nic, nic, čeká mě přece svatba. No dobře, tak jo. Teď se zase dejte do práce. Jo, a ještě něco. Doktor Rueda se ptá, jestli tady můžeš počkat, chtěl by s tebou mluvit. Jistě, že tu zůstanu. Jedeme. Zjistil jsem, že se Flamy hrozně bojí ohně. Ustupoval, zakryl si tvář, potom zvednul ruku a omdlel. Nechápu, jak může mít někdo z ohně strach. To je nemoc, zlatíčko. Víš, jak se jmenuje? Ne. Fobie. Je to takový velký strach. Něčeho se hrozně bojíš, rozumíš? Spousta lidí má z něčeho fobii, je to tak? Někdo se bojí krys, někdo výšek. Jsou lidé, kteří nemohou jezdit výtahem, protože trpí fobii. A kde se ty fobie berou? Každý případ je jiný, ale Flamy nám pověděl, jak to bylo s ním, vzpomínáš? A co se mu stalo? Měl nehodu. Při požáru. Zachránil se jenom zázrakem. Neví chudák, kdy, kde, nebo jak to vlastně bylo. Nejhorší je, že mu to poněkud poškodilo mozek. Jo, tak teď konečně chápu, proč je takový divný. Ano. Má takový tajemný pohled, to souhlasím. Jakoby skrýval zvláštní minulost, nějaké utrpení, že? Mateo, neboj se, jsem si naprosto jistá, že Flamy je moc hodný člověk. Došlo k něčemu moc zvláštnímu mezi Flamym a tvojí matkou. Co se stalo? Na pohřbu mého otce si Josefína spletla jeho hlas s hlasem Franka. Jak to myslíš? Zdá se, že mají podobný hlas, samozřejmě se to hned vyjasnilo, že ano. Ale Josefina má pravdu, když se zaposloucháš, tak Flamy má podobnou barvu hlasu jako Franco. Nemyslíš? Já si myslím, že ty a Josefina máte rozhodně bujnou fantazii. Luizo, ta káva... A je to, teď mě pošlou na samotku. Zatím ne. Při troše štěstí trestu unikneš. Ale jedna lumpárna a samotka tě nemine. Děkuju, Carraro. Zbytečně ne, já se i poslední slovo ještě nepadlo. Snad bych si zasloužil nějakou pozornost. Jednám s váma jak se dvěma slečinkama a gratis. Můžu sehnat kukuřičné placky. Beru tě za slovo. Takže placky? Jo. Já na tebe čekají v hovorně. Chce s tebou mluvit soudce. Jdeme. Tati? Ano, Mateo? Chtěl bych za maminkou. Chci být u ní. Maminka se musí nejdřív uzdravit, chlapečku. Pak ji určitě budeš moc navštívit. Už mě nemá ráda? Ale to ví, že tě miluje. Má tě ráda ze všech nejvíc, určitě. Ale když je člověk nemocný, tak potřebuje klid, viď? A ty jsi trošičku upovídaný. A maminka potřebuje klid, aby se co nejrychleji uzdravila. Hned jak to doktoři dovolí, budeš první, kdo jí přijde navštívit. To mi slíbíš? Máš tátovo slovo. Paní Mercedes, máte hovor. Pro mě? Jdu nahoru. Nechceš pomeranč? Ne. Omluvte mě. Ale jistě. Haló? Roberto, co tě to napadá volat mi se? Několikrát jsem ti říkala, aby ses k Moreně nepřibližoval, prosím tě.
Ale já s tebou nebudu o ničem mluvit. Sem nepřijdeš. Ne, tady ne. Tak dobře, dobře, dobře. Za půl hodiny jsem tam. S Bohem. Kdo to byl? Byl to soukromý hovor, promiň. Nechci se ti plést do tvého osobního života, ale nepotřebuješ něco? Ne, ne, dokážu se bránit sama. Proč bránit? Ohrožuje tě někdo? Ne, to není nic důležitého. Ale děkuji ti za ochotu. Aldo, promiň, že ruším, ale nemohl by si mi dát nějaké peníze, abych mohla jít na nákupy. Jsem tak strašně deprimovaná. Necítím se tady dobře, jako bych sem nepatřila. Ale samozřejmě. Peníze najdeš zítra na svém nočním stolku. Cože? Až se mnou strávíš noc. Jakou měla noc paní Sirenio? Byla moc nervózní. Lékař, který měl službu, jí musel píchnout uklidňující injekci. Ta už ale přestala působit. Dobře. Dejte jí každých 12 hodin jednu tabletku, dokud se její chování nezlepší, rozumíte? Samozřejmě, doktorko. Naschledanou. Naschledanou. Doktorko? Doktorko? Pojďte rychle sem. Proboha, co je to? A kde je paní Sirenio? Vypadá to, že utekla. Zavolejte okamžitě ochranku. Ať prohledají celou kliniku. Tomas má v New Yorku nádherný byt, ale tady bydlí v hotelu. Je sám? Ano, sám. Potom tedy musíme uvažovat o nějaké jiné alternativě. Tomas totiž nebude dost dlouho schopný postarat se sám o sebe. Jak dlouho? Nevím, u každého je to jiné. Uvidíme, jak se bude uzdravovat. Jeho situace je opravdu těžká, pacienti to zvládají různě, je to tvrdé a jistě bude potřebovat pomoc. Může si přece najmout ošetřovatelku. Ano, ale kromě profesionála potřebuje ještě někoho, kdo ho citově podpoří. Až si plně uvědomí, jak moc je postižený, určitě upadne do deprese, to je mi jasné. City v těchto případech hrají jednoznačně rozhodující roli. Tedy, promiňte, že se vám do toho pletu, ale já si myslím, že jste pro něj nejdůležitější člověk na světě. Nikdo vás nemůže nahradit. Povídal mi, že se chcete brát. Co může být lepšího, než mít u sebe svoji budoucí manželku? Takže se můžeme vzít, kdykoliv budeme chtít? Ano, kdykoliv chcete. Je to jen formalita. Tak se vezmeme hned. Je to možné? Ano, ale musí to ještě povolit ředitel. Je to jen formální záležitost. Podle zákona to neodmítne. Tak se vezmeme ještě dnes. Mohli bychom spolu strávit svatební noc? To se může. Ano, ano. Ve vězení je proto speciálně zařízená místnost. Není to samozřejmě poprvé, co tu proběhne takový obřad. Mimochodem, vyznáváte katolickou víru? Ano. Dobře. Zařídím civilní obřad. Církevní sňatek potom odslouží vězeňský kaplan. To je skvělé. Můžeme to tak udělat, ne? Pokud se rozhodnete, máte právo na nějakou menší oslavu. Nejbližší příbuzní si s vámi jistě rádi připijí. Můžete samozřejmě pozvat i ostatní vězně. Ano. Co říkáš? Tak ano. Jdu za ředitelem věznice pro povolení. Potřebujeme dva svědky. Jdeme, Anibale. Carrero, můžu počkat ve věznici. Zavolám kamarádkám, aby přišli, pokud to povolení dostaneme. Ano, jistě, samozřejmě. Dobře, děkuju. Jdeme, ať se tady nerozbrečím. Dobrý den, Flamy. Dobrý den, pane Aldo. Jak se máte? Já dobře, ale slyšel jsem, že ty jsi omdlel. A jo, ale díky bohu dneska jsem v pořádku. Ano? Tak sláva. Mercedes mi řekla, že snad trpíš fobii z ohně, nebo co? Jo.
No jo. Trošku se to stydím přiznat, ale... Když vidím oheň, propadnu panic. Mateo udělal velkou hloupost, že zapálil to listí. Ne, to ne, chudáček malý. Měl jsem to raději uklidit do pytlu, vždyť přece o ničem nemohl vědět. Kdy se u vás ten problém objevil? Jo, to je skvělé. Jo, Jacko. Půjdeš mi za svědka? Mluvíš vážně? Naprosto. Vyrostli jsme spolu, teď jsme se sešli, to musí být osud. Kdo jiný než ty? Ty nejsi můj kamarád, jsi můj brácha. Souhlasím. A co druhý svědek? Tak tohle je starost mé budoucí manželky. Hej, pojďte se mnou. Nedá se nic dělat. Člověk je jediné zvíře, který zakopne dvakrát o stejný kámen. Co tím chcete říct? Ve vězení si proto, že jsi udělal blbost. Teď se oženíš a vlezeš do jiného vězení. Ty se šlepitelnej. Vy jste svobodný, že jo? Podívej se na něj. Nepamatujete si ani místo toho požáru, ani co tehdy schořel? Ne. Vím jenom, že to bylo něco velkého. Bylo tam hodně lidí. A většině se bohužel nepodařilo uniknout. V hlavě mi navždy bude znít jejich zoufalý křik, jejich sténání v bolestech, jejich volání, marné prosby o pomoc. To je jediná živá vzpomínka na mou minulost. Velmi rád bych pro vás něco udělal. Třeba bych vám zaplatil léčení, kdybyste chtěl. Děkuji vám. Mockrát vám děkuji, pane. Dneska jsem se trochu zpozdil s prací, takže jestli dovolíte, musím už pokračovat. Jistě. Omluvte mě. Někdo vás čeká v salonu, pane. Kdo? Slečna Morena. Řekni, že už jdu. Ano. Rosalio de Marco, berete si za manžela Anibala Riose? Beru. Anibale Riosi, berete si za manželku Rosalio de Marco? Ano, to beru. Před zákonem vás prohlašuji za manžela. Hurá! Hurá! Výborně! Dobře! Prosím svědky, ať předstoupí. Jak jim to zde se podepište. Nevím, jestli to podepsat. No jasně, to teda musíš. Hodně štěstí. Děkuji, Karen. Hodně štěstí. To je skvělý. Ředitel věznice povolil sňatek, který před Bohem odslouží vězeňský kaplan, a oslavu, o kterou se postarají zaměstnanci věznice. Nesmíte pozvat víc než 3 neuvězněné osoby. Jak ze strany obou snoubenců, tak svědků. Dám vědět Rufinovi, Gardelovi a Silsovi. Oslava vypukne dnes v noci. A jsem tak šťastná. Pusu. Hodně štěstí. Už nechci nic slyšet. Tomas zůstane tady. V téhle situaci ho přece musím ubytovat. Nemůžu ho nechat samotného někde v hotelu. Tady bude mít k dispozici služebnictvo a také veškerou podporu. Nevím, jak vám poděkovat za všechno, co pro Tomase děláte. Opravdu, pane. Nedělám to jenom pro Tomase, ale také pro tebe. Děkuji. Moc dobře jsem si všimnul vašich vzájemných sympatií. A měl bych opravdu radost, kdybyste se vzali. Moreno, ty nejsi žena pro nějakého vraha nebo podvodníka. Zapamatuj si, co ti povím. Já vím, jak tenhle příběh skončí. Jak? Věřím, že nakonec se...